Čau, tady Korej z Metal Shop TV, vítejte u 23. dílu našeho pořadu Rozpitváno, kde se bavíme o diskografiích našich oblíbených a jsem tam pro někoho možná i méně oblíbených metalových kapel. A málem už jsem na tenhle ten klasický úvodník zapomněl, protože je to sakra dlouho, co tady bylo poslední Rozpitváno, je to skoro rok, ale myslím si, že dnes vám to vynahradíme v pravdě královsky, protože si budeme povírat o kapele, o kterou jste si psali ze všech nejvíc. Dámy a pánové, Rozpitváno Dead právě začíná. Pust tam klip. Tak a pitva desky Dead od té nejslabší, v uvozovkách nejslabší, nebo možná opravdu nejslabší, až po tu absolutně nejlepší, tak to dnes nebudu já, protože to by si fanoušci této kapely řekli, že takhle sofistikovanou muziku přece nemůže pitovat takový mameluk a měli by určitě pravdu, ale ten úkol, ten velký úkol bude mít tady můj ctěný host a kolega a člověk, kterého jste tady taky nikdy neviděli, je to legenda slovenské metalové žurnalistiky Rudy Rus. Čau, Rudy. Honzik, vítaj v Bratislave, vítaj v obývačke slovenských metalistov, vítaj v Randale. No, je to tady krásný, tady jsme točili legendární Rozpitváno Metallica. 40 000 vidění. No. Teď jsme se tady vrátili na Rozpitváno Dead. Merali jste 4,5 hodinovou cestu, čo si velmi vážím. V dažde, v pliušti, slote, v daždi. Velká radost. Vítajte teda ještě raz. A máte tady Plzničku, což máme se vždycky jako velmi dobré. Slovenské pivo je skvělé, samozřejmě, ale Plznička je Plznička. No. To víme všichni. Nicméně, Rudy, než se ještě napiju, abych to nezapomněl, tak ty si aktuálně měl být někde jinde. Kde jsi měl být a proč jsi tady s námi a nejsi někde jinde? Všetko zlé je na něco dobré, Honzíku, a to, že nejsem na Vakene, vlastně vystanula táto možnost rozprávať sa s tebou o Dead, čiže to určitě využijeme. Rovnako tak som mal být teraz už pomaly na festivale Bordel na Dunaji, kam možno, že ještě pôjdem dnes večer na Fit for an Autopsy a Ingested, ktorý ale budú hrať aj na Brutale, čiže vynáhradím si to. Vlastně Brutál nás čaká už o pár dní, ale ten Vaken, no je to smutné. Vaken sa utopil v daždi a v blate. V podstate nás tam nepustili. My sme celý čas sme sledovali vyhlásenie organizátorov. Predsa len, keď sa chystáš na 1000-kilometrovú cestu, tak chceš vedieť, kam ideš, do čoho ideš. A tam 2 týždne pršalo v kuse a prší tam stále. A nejak ten príjazd do toho kempu, ono sa to celé odohráva na poliach, strašne to tam bolo rozbahnené, ja viem, ako to tam vyzerá úplne presne a nechcelo by sa mi tam stanovať, nechcelo by sa mi tam fungovať. Zase, keď som videl videa Megadeth, aké boli forme a ďalšie, vylevalo vynikajúci koncert, viacero výborných koncertov, čiže aj ma to trošku mrzelo, ale oveľa viac ma to nemrzelo, že tam nie som nakoniec. Ještě by ti prochladly ledviny. Všetko a to, že jak by som na Brutale, predsa ten Brutal je dôležitejší. To je velká pravda. Tak, ale my jsme tady dnes trošku jiného důvodu a tu je Rozpitváno Dead. Velmi zodpovědná úloha, člověče. Normálně, že nevím, či nie som z toho najviac strémovaný zo všetkých Rozpitváno. Až som si hovoril, že kto sme my, aby sme rozpitovávali niečo také. To mám úplně stejně, protože já vím, jak fanoušci Dead jsou jakoby hodně zabraní do toho odkazu a do té muziky a do všeho. A proto ti na úvod položím tu úplně nejjednodušší otázku, co existuje, co ty a Dead. Kdy to začalo, jak to začalo a byla to ta láska na první poslech? Nebola, logicky nebola, lebo já keď jsem začal s tím metalom okolo roku 90-91, tak jsem nemohl vhupnout rovno do komplexnej hudby, jako vtedy Dead hrali. Čiže albumy jako Human alebo Individual Fault Patterns jsem vlastně len tak z diálky sledoval starších metalistov, ako to uznávali, ako sa to snažili hrať na hudobné nástroje, ktorý som už chodil na strednú. Ja som vtedy maximálne tak nejakú metaliku dával, Sepultúru, Megadeth a takéto veci. Čiže tá láska zahorela v podstate až v roku 1995, tak naozaj, zo Symbolic. Čiže všetko ostatné je také spätné objavovanie a to už možno, že aj navrávam, že ako bude vyzerať ten môj rebríček, že, lebo ono to vždy záleží
všetci ste si asi robili svoje vlastné rozpitváno všetkých tých kapiel, ste si robili rebríčky. A vždy veľmi záleží, s ktorým albumom ste začali, s ktorým albumom ste sa zoznámili s tou kapelou. Mm-hmm. A v prípade Dead, ktorú formu dead metalu ľúbite viac, či tú progresívnejšiu, alebo tú surovejšiu, drevnú, oldschoolovejšiu, čiže tak sa to bude u mňa miesiť. A špeciálne Dead je špeciálny fenomén v tom, že Chuck Schuldiner nahral vlastne 7 albumov, z ktorých ani jeden nie je slabý. Takže naozaj jedna z výnimočných kapel. Ja som videl nejaký článok, že tieto kapely nikdy nenahrali slabý album. Boli tam Dead, boli tam Tool, boli tam At The Gates a neviem, kto všetko ešte ďalší, ale v prípade Dead to naozaj sedí na 100%. Čiže ktorýkoľvek album budeme menovať, je úplne logické a v pohode, že vy ho máte na prvom mieste. Uh-huh. Aj od toho najslabšieho, ktorým začneme, ten pokojne u obrovského množstva ľudí bude ten první. Môže byť na prvom mieste. Dobře. Bereš ty Dead v současnosti jako jednu ze svých top metal kapel, anebo spíš tak jako na to, z toho širšího, jaksi, že máš ty svoje topky a Dead jsou někde zatím? Čisto subjektivně, keď se tak vezmeš, že jako velkou dead metalovou štvorku, jak bychom mali zostavit, mm-hmm. čiže Cannibal Corpse, Morbid Angel, Obituary a Dead, mm-hmm. tak Dead mám spolu s Obituary možno, že akože najradšej. Tam sa mi to tak bije, neviem. Bo v podstate s Dead Metalom som tak naplno začínal s Pestilence. Mm-hmm. A potom Obituary, The End Complete, to sú také moje Dead Metalové albumy, ktoré ma tak nejak formovali, odchovali. Mm-hmm. A Dead išli až potom závese, lebo je to o trošku komplexnejšia hudba. Ale určite to mám veľmi vysoko a skôr albumy ako kapelu, ako nejako, že fenomén. Jo. Tak v tom případě se tě zeptám na další otázku a to je, co podle tebe Dead dali Dead metalovému, lomeno spíš celkově metalovému světu. Co je takovej ten jejich, ten štyk? Ten odkaz celkový. Protože přece jenom bavíme se o kapele, která je všeobecně považována jako to top v tom žánru. Takže proč je to top v tom žánru? A je to specifické ještě v tom, že v dnešní době, kdy je všechno spochybňované a nic nie je jisté a jasné, tak nestretol som sa s metalistom, ktorý by povedal, že mám rád dead metal, ale dead, čo ja viem, že dead ma až tak nebavia. Když to sa ti x-krát určite stalo, že ľudia, že Metallica, Slayer... No jasný, jo, niečo z toho. Božňujem metal, ale Slayer, akože ja osobne to nechápam, že sú takí ľudia. Mm-hmm. Ale v súvislosti s dead som takých ľudí nestretol. Že ten Chuck Schuldiner je taký nespochybniteľný, ikonický človek bol, že jednoducho to je až neuveriteľné a tie obrovské kvanta kapiel, ktoré on ovplyvnil, či už tie tvrdšie, drevnejšie, oldschoolovejšie, alebo tie technické, progresívne, melodické v tom dead metale a nielen dead metale, že to sú naozaj že stovky nasledovníkov tých 90-tych rokov, 80-tych až po súčasnosť a stále to funguje, ten technický dead metal je stále živý a aj ten oldschoolový dead metal je stále živý. Nachádzame sa na mieste, kde hrali v podstate nedávno a pár mesiacov dozadu Rick Ross, Leprosy zostava. Okay. Pod hlavičkou Left to Die, tak tu v tomto klube, tu vedľa, ako sedíme, v tej sále hrali s veľkým úspechom. Hore hrali v MMCčku Dead for All, myslím, tí, čo hrali na Brutal Assaulte. Samozrejme. Steve DiGiorgio spol, čiže s Jeanom Hoglanom, myslím. Čiže stále to žije, ten odkaz stále žije a bude žiť, kým metal bude metalom, kým ľudia budú počúvať metal. Tak Dead bude niečo, k čomu sa budeme v podstate vracať neustále. Je to jeden z tých základných kameňov žánrových, aj celkovo v metale ako takom. Ty si teďka, když jsi mluvil, tak si zmínil dvě slova, to je Chuck Schuldiner. Víme třeba, jaký on byl, nebo co to bylo vlastně za personu, protože my ho máme teďka, bereme jakože člověka, který stál za Dead, ale trošku jako osobnostně, kdo to vlastně byl. Keby sme sa na to mali tak psychologicky, personalisticky, edgaristicky pozrieť, Ty umíš, takže proto sa ti napoptám. Tak to bol, všetko nasvedčuje tomu, že to bol veľmi komplikovaný človek, ako sú všetci vizionári. A podľa mňa to bol taký ten človek, ktorý má pocit, že mu ostatní nestíhajú a občas zavadzajú a lezú mu na nervy.
a mal svoju jasnú víziu, vedel, čo chce dosiahnuť a tých ostatných ľudí používal viac menej, že OK, potrebuje bubeníka, tak si nájdem nejakého kvalitného bubeníka. On preto v istej fáze tej svojej kariéry zavrhol vlastne koncept kapely ako takej, že sme kamoši, ktorí hráme v kapele, ale mal tých hudobníkov ako za nejakých nájomných hráčov, ktorý môžeš, nemôžeš, hráš u mňa, nehráš u mňa, striedalo sa to rôzne, vyťahoval fantastických undergroundových muzikantov na svetlo sveta, a čiže vizionár a komplikovaný človek, špičkový umelec, neuveriteľný instrumentalista proste. Já když jsem do toho teďka zabředl, do té diskografie Dead, což vždycky dělám, a dělám to i u kapel, které třeba úplně nejsou můj šálek čaje, nebo respektive jsem se k ním zatím ještě tak úplně nedostal, tak prostě do toho zabřednu, podívám se na to. A právě ten Chuck na mě takhle působil přesně, jak říkáš. No. A mám z něho pocit, že on si vždycky vzal nějaký lidi, v kterých viděl nějaký potenciál, ty trošku prostě řečeno využil, a pak prostě no, běž dál, mě si posloužil, bylo to skvělý, tady jsme udělali zase třeba něco novýho, ty můžeš pokračovat a pak si zase vzal někoho dalšího, což je taky vlastně zajímavý. No. Bylo to tak, ale někdy i oni sami vlastně, že už chceli si robit svoje věci, tak to bylo s chlapcem okay. Ze Cynic, že nechceli pokračovat s ním a radši si robili svoje vlastné věci. Některými se nedohodl, některý... Fantastická je ta historka okolo albumu Spiritual Healing, že išli na turné do Európy bez neho. To tam mám potom, to ještě rozeberem. To ještě rozeberem. Čiže tam bylo logické, že musí skončit. Ano. Kapele, když mu toto urobili. To je zajímavý příběh, to ještě určitě rozeberem. To tam mám jako samostatný téma. Nicméně, co jsem teda pochopil, ty jsi takovej ten purista, co si myslí, že Dead teda nemají špatnou desku. Nemají. Což je pravda. Nemají. Okay. Ještě co jsem se dočetl o Chuckovi, tak je to, že ho to nebavilo ve škole a proto odešel a říkal si, že pokud potom toho trochu litoval a zároveň si říkal, že kdyby nechtěl být muzikant, nebo by nebyl muzikant, tak by byl kuchař nebo veterinář. Tak si myslím, že nakonec toho. On kdyby byl kuchař, tak možná na Michelina by to měl. Mal myslím velmi rád psou, mal vela psou, si pamatám v bukletoch. Děkoval svým psíčkom. Čiže psíčkar výrazně. Tak a teď to bude takový ošemetnější, protože další klasická otázka je, kolikrát se viděl Dead naživo. Což je trošku složitý, protože pokud se nepletu, tak na Slovensku, myslím, nehráli vůbec. V Česku hráli? A v Česku hráli dvakrát, jednou hráli v Praze a jednou hráli v Ústí na Torlicí. Fakt? Myslím, že jo, no. Wow. Jsem viděl nějaký plakáty a vůbec bych nevěděl, co to je jako pořádně za město, jako sorry všem z Ústí. Ale často tam jezdím vlakem, takže si říkám, je to krásný město. Tuto hráli Dead. Wow. Jsou tam kopečky, to asi nějaký šikovný promotér. A myslím, že to byl ten druhý koncert, co v Česku proběh. A prvně bylo v Praze a potom v Ústí na Torlicí. No. Neviděl jsem. Já myslím, že úplně každý z Ústí na Torlicí si musí říkat, ty vole, proč jsem tehdy nešel na Dead. Co jsem vtedy robil, kde jsem byl? Byl jsem v Ústí na Torlicí, ale nebyl jsem na Dead. Nebyl jsem na Dead. No, čiže já jsem Dead neviděl, viděl jsem asi jen ten Dead Wall na Brutal Assault, to byl velmi dobrý koncert. Jo. Dobře. Tak, toliko tedy na úvod, jako vždycky. A teď si půjdeme rozebrat diskografii Dead hezky na prvočinitele, protože tady Rudy nám seřadí desky této legendární kapely od té nejhorší, nebo spíš v úvozovkách nejhorší, až po tu absolutně nejlepší. Jdeme na to! Tak jdeme na to. Takže Rudy, co pak máš na sedmém, tedy posledním, tedy nejhorším místě? Něco tam musí být. Tak z těch všetkých albumů, kterýkoliv můžete mít na prvom místě, je tam Scream Bloody Gore z roku 1987, čiže legendární debutový album, považovaný mnohými za vlastně prvý naozaj dead metalový album, keď je také diskutabilné, že či to boli Possessed z ich Seven Churches, ale to niektorí znalci hovoria, že to ešte tak napomedzí trash a dead, no, že skutočný, že echt dead metal je Scream Bloody Gore z roku 87, čiže ten tam mám, je taký hororový a gore a ty béčkové hororové filmy, ktoré sa akýmsi spôsobom snažil zhudobniť, a taká tá odpoveď na
extrémnu muziku tých čias a inšpirácia florickou scénou, nazvime to tak Nasty Savage a takýmito kapelami, ale vždy to vychádzalo zo Slayer, Venom a taký ten mix toho najbesnejšieho metalu, ktorý sa vtedy konal na začiatku 80. rokov, keď si vlastne zoberie, že on už od okolo roku 83 alebo 84, keď založil Mantas, sa to vtedy ešte volalo, nie Dead, tak to je až neuveriteľné, že aký mladý a už tie vízie nejakým spôsobom si plnil a snažil sa a hral a tvoril a celé to vlastne nejakým spôsobom sa odzrkadlilo práve na tom debute, ktorý veľmi výrazne naštartoval celé to death metalové pnutie, ktoré potom bolo veľmi silné celý koniec 80. rokov, začiatok 90., že neuveriteľná vlna extrémneho metalu a týmto albumom sa to vlastne naštartoval. Že ti do toho skočím, z jakého podhoubí on vlastne vylezol, typu něco jako Slayer, Venom nebo tak něco? No určite to ako, opäť tým nahnevám niektorých ľudí, ale vtedy sa to tak vážne volalo, oni to volali, že street metalové kapely. Jo. To ti niekto vyčítal, že? Čo mne sa veľmi páči, mne sa to veľmi páči, street metal, či nikto nepoužíval pomenovanie, ktoré vlastne zomrelo, ale mne sa to páči, že Metallica, Megadeth, Anthrax, Slayer boli, že street metal. A potom v istom momente tento street metal už bol príliš meký pre mladých ľudí, tak, no, takže dokonca tak prišiel death metal, že často veľa ľuďom, a to sa budeme baviť pri tých ďalších albumoch, že to smerovanie Slayeru a Metallica napríklad na albumoch Sound of Heaven a Injustice for All, čiže rok 1988, bolo príliš také progresívne, príliš to bolo také rozkošatené, že chceli tú agresivitu a naprvú proste zlobu, tak sa obracali k death metalovým kapelám, čiže takýmto spôsobom to vtedy žilo a my sme vtedy nežili ty vôbec nie, dokonca ani ja, sme vtedy metal nejakým spôsobom nesledovali, nepočúvali, čiže veteráni, neviem do akej miery to tu bolo v Československu nejaké, že sledované, že či boli nejakí metalisti, ktorí echt v tom 87. sa dostali k tomu albumu. To nám musí tady to veteráni bolo, napsať do komentáře. Veteráni, napíšte nám. Vždy to bolo s oneskorením, podľa mňa. Minimálne 2-3 roky vždy trvalo. Ja si pamätám, že... Tady to ešte valilo komanč tehdy. Ja si to pamätám, že až rok nejak 1990, keď som tak registroval, že Leprosy mali niektorí, že na kazetách a tak, okay. Že wow, to už bol album, ktorý už mal 2 roky vtedy. Čo vtedy bolo vlastne stále čerstvý album, dnes dvojročný album si už ani nepamätáš, čo si počúval pred 2 rokmi cez Spotify. Tá saturácia je poniekud vyššia. Je to tak, fičí to, veľa rýchlejšie. Každopádne tedy album silne ovlivnený gore tématikou, což tehdy tak ako celkově ten začátek death metalu takovej asi byl. No. Asi nejvíc primitivní deska death. Což ale myslím nějak pejorativně, ale prostě z hlediska toho, co přišlo potom. Ale už tam bylo cítit, že ten muzikant v sebe něco má. To mi nahráváš, protože mně se z té desky velmi líbí song Evil Dead, který vlastně začíná už takovou melodickou trošku linkou, že jo, kde už asi šlo cítit, že to nebude úplně takový jenom jako jedem agresivně na 100%. No a je to jediný album vlastně, na kterém hrál Chris Reifert na bicie, človek, ktorý potom zakladal extrémnejšie ďalšie spolky, zostal, myslím, že v Los Angeles a na tom sa to nejakým spôsobom rozhádalo, stroskotalo, že Chuck smeroval na Floridu a tam vlastne vzniklo to podhubie veľmi silné, až také silné, že si pamätám vášnivé debaty v slovenskom metalovom časopise Uragán na začiatku 90. rokov, na jeseň 92. To bola veľká hádka, že centrum death metalu je na Floride a niektorí opomenovali tomu vlastne, sa snažili vlastne hovoriť, že nie, predsa len, že Cannibal Corpse sú z Buffalo a neviem čo, ale oni všetci smerovali na Floridu. Cannibal Corpse tak potom šli na Floridu, že? Šli na Floridu, rovnako ako Malevolent Creation, rovnako ako Morbid Angel, ktorí sú tuším zo Severnej Karoliny boli, alebo odkiaľ pôvodne. Všetko to, ako magnet ťahal tento štúdio maličké, Morris Sound Studio. Čo bola taká vtipná historka, že tam dokonca to štúdio nadobudlo takú popularitu v istom momente, že nielen, že tam nahrávali napríklad Creator, tam nahrávali Renewal so Scottom Burnsom, ale Bon Jovi tam chcel niečo zmastrovať alebo čo.
A paradoxne, oni nemali čas ani na Bon Joviho, lebo vtedy tam točili Morbid Angel a Dead niečo. Že to bolo taký fenomén. Dneska by to možno vzali, že jo. Že ten nový sound, ten yeah. zvuk jednoducho to chceli všetci mať v istom momente. Že Florida. Mm. Jinak zmíníme teda ještě asi Eda Repku. Ten dělal tuším covery pro Megadeth a dělal první tři pro Dead. Ty prvé tři jsou jeho, no. A potom se dostaneme k tomu podle mě nejlepšímu jeho coveru, ale tenhle byl podle mě taky povedený, jakože to prostě vyjadřuje. Který je podle toho nejlepší? Tohle prosí určitě. Tak prosí, že? To, k tomu se dostaneme, ale tenhle je podle mě taky jako OK. Je velmi dobrý. Dead vlastně nemají slabý obal. A to je taky, jako nemají slabý album, tak nemají slabý obal. To je pravda, no. Dávali si na tom záležet. To je velká pravda. A Rudy, co pak je na šestce? Ale prosím. No? Ideme postupně. Tak teď můžeme navázat tím Edem. Já si myslím, že pokud bychom vybrali třeba top 20 nejvíc, nemyslím úplně nejhezčí, protože ten obal asi není úplně hezký, jako všelijaký je, ale takových těch nejvíc signifikantních pro metal. Ikonických obalů. Ikonických, přesně tak. Tak tohle tam asi tak bude. Tak to tam je, no. Myslím, že aj tuto mám něco leprosy, nie? Tam niečo to je docela, také, docela tohle hodně leprosy, no. To je vlastně speciální design, že koľko dead metalových obalov tam nájdeš. Vidíme nějaký karkes, že no? No, jasné. Okay. Všetko tam nájdeš. Altars of Madness a další věci. No. A to úplně odskočíme, který obal od Dead je tvůj nejoblíbenější? Je to tenhle? To je zákerné, lebo teraz, kdybych povedal to, že... Ale asi hej, já mám tieto rád. Tenhle asi je myslím, dobré. Že tento leprosy... A to, že je ta farba je růžová, je fascinujúce. Mm. Že vlastně s růžovou farbou urobiť obal, který je zároveň že temný jak svina, no. je velké umění. Lebo na ten obal, keď sa pozerám, že keď som to prvýkrát videl, si pamätám, že wow, to je čo to šialenosť. A ta hudba je presne taká, ako je ten obal. To je na tom, to je na toto dobré, že to je ten echtovný, fantastický dead metalový album. To si právě myslím, že na té prvotině Dead byly takový, jasně Dead Metal, určili tomu směr, ale pořád jakoby tam ještě trošičku možná v závětří toho treše bylo, jo. Zatímco tohle to už je úplně, že echt. Pull the plug, no, Left to Die a podobné věci, ten vzpomínaný Rick Ross, a co jsme se hovorili, že hrál aj tu v bratislavském Randale nedávno. A je to jednoducho naozaj, že taký surový Dead Metal, že to viacerí znalci tam presne spomínajú, že to bol taký ten moment, že si povedali, že dobre, už ten, a opäť na sériem niektorých, ten street metal už až tak nemusím, som dead metalista. Aha. A že ten Leprosy v tom 88. to bol práve ten moment, ktorý vyšlo aj Injustice for All, aj South of Heaven, že toto už je nejaké, už to nejak vymeklo, že Slayer to ďalej nehnali, že nechceli nahrať druhý Rain in Blood a chceli spomaliť, ako oni sami na to spomínali, že chceli si pamätať, čo hrajú na koncertoch, lebo tie koncerty tak preleteli a tie rýchle rúbanice hrali, že chceli hrať niečo proste komplexnejšie, pomalšie, sofistikovanejšie. Tak spomalili na fantastickom albume South of Heaven, ale toto už niektorých tých mladých metalistov neoslovovalo. Čiže Leprosy bola odpoveď. Ale pořád šestý místo. Proč šestý místo? Co ti na tom třeba chybí oproti těm, co máš výš? To je to přesně, co jsme se v úvodě bavili, že či viac uznáváš ten surový dead metal, alebo ten technickejší. Okay. A já jsem asi fanoušek technickejšího dead metalu v současnosti. No. Ale v podstatě z dead to mám tak, že já jsem ten rebríček do posledného momentu upravoval. Upravoval. No, že zabetonované mám len prvé dve miesta a posledné dve. Že ten stred je veľmi fluidný. Áno. A to do poslednej chvíle, že kokos, že čo tam dám a ako tam dám, že nemám to také isté. A je vyslovene na aktuálnej nálade. Aj dnes som počúval veľa Dead. A často počúvam Dead, samozrejme ten najobľúbenejší album je najviac, ale... Mm-hmm. Ale bolo to veľmi náročné rozhodovanie a preto opäť opakujem, že keď máte na prvom mieste Leprosy, je to úplne v poriadku. Tak to má byť. Je to úplne v najlepšom poriadku, šiesté miesto. Přesne z tak. Tých siedmých Leprosy. Poslouchal som ten remaster a hodne me baví ten zvuk. Průrazný, ostrý. Akože bych ani neřekl, že to vyšlo tak dávno, jak to vyšlo. I když OK, má to remaster, ale pořád to může znít jako docela obstarožně. Ono to zní fakt jako skvěle. To je jedno z těch CDček, které mám
práve v tejto remastrovanej podobe od Relapse Records, to vydávali v takých veľmi pekných špeciálnych edíciách, sprievodné slova, ktoré má pekné. Scream Bloody Gore tak mám aj Spiritual Healing, veľmi pekné veci, no. Je to radosť mať také veci doma. Dobře. Všetci sme to mali mať doma. Poslední věc k téhle desce z alba pochází taky jedna z nejznámějších písní Dead vůbec, tedy Pull the Plug, což je mimochodem naživo nejhranější píseň v historii Dead. Zároveň jedna z top 5, co se týče přehrávání na Spotify, takže taková jedna z těch top hitovek určitě. A co pak je na pátém místě, Rudy, pověz nám. To jsem tam tak zamíšel trošku, aby to nebylo také předvídatelné, čiže asi musím přehodit poznámky. Tak šalamonsky jsem tam pichol Individual. Ah. Individual Fall Patterns z roku 1993, čiže už tie časy, ktoré som veľmi intenzívne vnímal. Pamätám si presne tú recenziu v už spomínanom časopise Uraga, ktorá vychválila do nebies ten album, ale už tedy tam bolo písané a ja to tak cítim a dokonca aj Gene Hoglan to spomínal v nejakom rozhovore, on tam hral poprvýkrát na tom albume, že Human jednoducho už bol taký dokonalý a božský, že toto je len jeho, že veľmi kvalitná, surová, vynikajúca nadstavba, nazvime to tak, jasný, jasný. Že ten smer a celková tá prevratnosť toho diela z roku 91, ktorým je Human, bola že taká výrazná, že na to sa dalo už iba nejakým spôsobom nadviazať. Čiže Individual nie je až taký revolučný a špeciálny. A myslím si, že to je možná trochu i prehlížená deska v diskografii Dead. Nemáš takový pocit, protože já když se podívám na nějakou, samozřejmě asi špatný to řešit z hlediska čísel, ale když se podívám na nějakou poslechovost na Spotify, na nějaký žebříčky a takhle tak, tyhle ty věci, tak většinou tahle deska je tam dost nízko. A přitom je tam je... A jestli můžu říct, tak ty jsi to měl původně na třetím místě a teďka jsi to hodil trošku níž. To proč prezrádáš takovéto věci? Tak se mi to ne... Můžem to vystřihnout? Ne, to nebudem vystřihnávat. A tak to je normální, prostě si dozrál k něčemu. Dozrál, akože v priebehu pár dní dozrieš k tomu, že album, ktorý má... Pokud sa k tomu vrátil po 30 rokoch... Nie je to album, ktorý by som vtedy intenzívne počúval, lebo som sa k nemu nedostal vtedy. To nebolo ako dnes, že vytiahneš mobil a pustíš si Individual. Okay. Si pamätám, že na jeseň 93 som mal na kazetách Altars of Madness a The End Complete a Legion of Dayside a takéto veci. A Dead bohužiaľ nie. Možno by som to inak vnímal, keby som to vtedy intenzívne počúval na kazete. Dobře. Každopádne je to deska, na ktoré byly další změny. Opäť trošku jiná jaksi sestava. Byl tam švédský kytarista Andy Larock z King Diamond. A samozřejmě legendární bubeník Gene Hoglan, tak si myslím, že asi znovu trefa do černého. Vynikajúca zostava. Hej, a o tom Andy Larockovi sú také vtipné historky, že oni vraj úžasnú to sledovali, ako prišiel do štúdia, len tak improvizoval tie gitarové sóla, že nepripravený a že fantastické niečo hral. A on to potom samozrejme vysvetľoval ako správny profík. My profíci to tak máme, že my len vyzeráme, že sme nepripravení a všetko dávame geniálne, ale ono je za tým hodiny a hodiny driny a prípravy. A ten Andy Larock bol tiež 100% pripravený, mal tie melodické veci nachystané. Nevaril z vody, určite nie, ale ten album je fantastický a obrovský single vlastne The Philosopher video na MTV, ktoré rotovalo. Inak neviem ako teba, ale mňa to dosť štve, že ako nejaká historická vec sa berie, že na to reagovali v programe Beavis and Butthead. Čo bola akože kultová zábavná vec, ale zároveň debilina totálna. Že sme ja to nikdy nevidel. Jasne, aha, my sme na tom dosť, že vyrastali a smiali sa na tom. Ale riešiť, že Beavis napodobňoval Chucka Schuldinera v tej pesničke a akože si objednáva tacos a neviem čo. Si z neho dělal srandu trošku, jo? Oni si robili zo všetkého srandu, že to boli úplne debili. Ale jednoducho robiť to, že ako milník v histórii kapely, že boli spomenutí v programe Beavis and Butthead, takéže, neviem.
Já jsem to četl asi 20krát, ale nechtěl jsem to tady zmiňovat, protože jsem ten seriál neviděl, tak jsem si říkal, jako, o co go už. A při viacerých kapelách, že hej, v tom momente reagovali na nich Beavis and Butthead. Jo, tehdy jako Dead získali jako kredibilitu. V tých 90. rokoch, že keď sa tam objavila nejaká kapela, tak ako keby ich to že zdvihlo. Morbid Angel tam boli a oni napodobňovali Davida Vincenta, neviem čo. Nejsi toho největší fanoušek. Odstupom času, akože bol som a jo? Som, okay. Ale robiť z toho... Že to tu kapelu akože, akoby udělá, tak to asi no. To sa mi nepáči, to by to je akože veľmi smutné, že umenie, ktoré je postavené na niečom, neviem, asi to bude tým, že nevyhľadávam humor v hudbe. To už som si všimol. Metal je pre mňa vážna vec. Yes. A v niečo tak vážne ako death metal spájať s Beavis and Butthead, čo boli že dvaja typickí americkí metalisti, nazvime to tak. Neviem, mne to proste nesedí. Ale opäť len subjektívny názor a môžete to mať samozrejme úplne inak. Uh-huh. Ešte bych zmínil tú veľmi akoby slyšiteľnú baskytaru na tých desce, ktorá je ako krásna. Song opäť raz. Jealousy, ano. Kde to vyloženě bubla, najíždí to, je to krásný, že jo. Tak Steve DiGiorgio, na něho se pozerať je vždy velký zážitek. V podstatě jsem ho viděl hlavně na Brutal Assault hry od různých, až ze Sadux tam byl. Mě to fascinuje pohled na něho, jako na té bezprašcové base hrá. Že si tak častokrát hovorím, že to spolu za pochodu vymýšľa ty linky, ale určitě to tak nie je. To len tak pôsobí, tak uvoľnenie a fantastické. Veľký bas gitarista. No? Líbí sa ti kytary a bas kytary bez toho konce? Neviem. Hneď mi napadol Jožo Ráš z Elánu, že mal takú bas gitaru. Si ti líbilo? Ktorá vyzerala ako také malé vesielko, ale hral na tom úplne fantasticky. No? To super, nie náhodou majú tri sestry v jednej pesničke. Z toho albumu, kde vlastne preberá fanánek Sahulov život, tak je tam moment, že kapelník nadáva na Frantu Sahulu, že hral zle sola, že bol proste opitý a neviem čo. A kapelník kapele Tři sestry je inženýr Magor, ktorý hrá na basgitaru. A Franta Sahula mu tam akože oponuje, že sám nehral taký, jak Jožo Ráš. Že prečo mi nadáva, keď sám proste hrá ako hrá. Zaujímavá odbočka, Tři sestry a Dead. A proč by ne? Fantastické. Ale dáme teď co, čtyřku? Pětku ještě. Štyřku. Já jsem tady vždycky ten, co to kontroluje. Je to velmi rychle, ještě dobře, že to kontroluješ. Čtyřka. U mě na čtvorce je ten nejlepší z těch drevných extrémních death metalů ještě. Poslední s Edom Repkom na obale. Legendární obal taktěž. Spiritual Healing z roku 1990. No, deska, kde se přesunuli od goru a nějakého hororu k hororům, které jsou v reálném životě tak trochu. Sociální kritika, drogy, věci. Kdyby ti pastoři, co tě vylečí a z AIDSu. Tedy aj Genesis urobili tu pesničku Jesus Knows Me, kterou teraz vlastně nahrali na novo Ghost a velmi se to Ghost hodí. A to bylo vlastně o tom jsem neslyšel ten song vůbec zatím. Ne, já vím si představit, že ty Ghost málo kdy počuváš. Přesně tak. A vlastně Genesis tej pesničky vlastně zpracovali to isté, čo na obale Dead Spiritual Healing, čiže mali vlastně velmi blízko ku kritickým mainstreamovým témam, nazvíme to tak. Uh-huh. Ale samozřejmě z toho metalového extrémného pohledu. Ten album je fantastický, nie? Náhodou hral na něm James Murphy, taký ten gitarový cestovateľ, ktorý fantastickým spôsobom obohatil aj album od Obituary, Cause of Death. A hral teda aj na Spiritual Healing a urobil z toho nezabudnutelné dielo, že z tých všetkých drevných albumov, z tých prvých troch, je celkom pochopiteľne tento najlepšie. To som si tak uvedomil, tak je to asi nejvíc na tej ceste, k čemu sa Death dostali presne, potom. Že zamiešam to trošku a individuál posuniem a Spiritual vyťahnem. V tom mojom rebríčku opäť, ak máte na prvom mieste Spiritual alebo na poslednom, je to na vás.
A tohle je tuším deska, kde došlo k tomu, že Dead vyrazili na to turné, což jsem zmínili. A to jsem se fakt jako v životě nedočet toho, že člověk, který tu kapelu založí, tak tam má s sebou nějaký lidi, kteří jedou do Evropy, hrajou tam koncerty, oni během toho vyhodí, to znamená, oni koncertují v kapele, kde už vlastně nejsou a odjedou celý to turné a pak vlastně skončí. Je to podobná blbost, jako kdyby Stor vyhodili v Lactu Henich. No, ale to jako zbytek by pokračoval. Já si představuju, jak se vrátili domů a pak si říkali, jako, no, to bylo skvělý turné. Další už asi nebude. Zahrali jsme si po Evropě s bedňákom. Někde na Redditu jsem četl, že prej tomu říkali Fuck Chuck Tour. Ale to nevím, jestli je pravda. Vidíš, opět se vracíme k tomu, že on byl komplikovaná osobnost a může být, nemusí. Nevycházal asi až tak dobře někdy za nějakých okolností. Prostě vizionáři to mají v hlavě jinak. Přesně tak. A tak to bylo v tom roku 1990, keď my jsme tu objavovali čaro slobodného světa a čaro hudby z celého světa. Každopádně už více kudrlinky, více takové melodie, prostě trošku jiné než ty první dvě desky. Tak. Tak. A teď máme, pokud se nepletu, trojku už? Už třetí místo? No, ta diskografie není zase tak velká. Sedm albumů, to jde rychle. No? No, myslím, že máme trojku, no, tak co pak máš na třetím místě? Tam je ten legendární album Human, rok 1991. No. A slávná to práce dvoch vtedy 20-ročných chlapcov, Paul Masvidal, Sean Reiner už bohužel nebohý. A chlapci, ktorí potom pokračovali s svojou kapelou Cynic, s ktorou sme ich veľakrát videli, aj tu v Randale hrali, aj na Brutal Assaultoch viacerých. A tie máš hodne rád, že jo? Asi mám rád, Cynic sa mi vlastne až tak nepáčia. Tak? Ja som čekal, že teďka ako plamene sa rozmluvíš o tom, jak sú skvělí a tak? Sú, ale nie je to až tak moja šálka kávy. Je to príliš, neviem, meké? Jo? Že technicky okay. Dead metal OK, ale toto mi príde až také, až príliš meké. Jo. Ale úplne cením, rozumiem tomu, videl som to naživo, bolo to výborné, ale nepúšťal som si to nikdy. A tuším, ani nemám žiadny album od nich doma v zbierke, že by som mal Cynic, aspoň Focus by som mal mať, ale nie. A oni ešte hrajú? To je hanba teraz. Hrajú, čo? Myslím, že nie. Teraz nie. A toto je zákerná otázka. Ale otázka, Masvidal ešte niečo vydáva, ne? Masvidal určite pracuje, ale Cynic ako taký podľa mňa nie. Nevydali nieco loni, nebo takhle? Alebo áno. No, ja neviem úplne. Ale to je vidíš jedno, sme počiny. Toto je hamba, vidíš to. Dokonca ani my taký veterán. Ja som totiž videl, myslím, nejakú recenziu, ja som to moc neposlouchal. Myslím, že oni nieco vydali, akože Mas vydal už sám nieco. Minulý rok. Myslím, že jo. Že jo. Ale to je úplne jedno, proč? Možno to vystrihneme, možno nie. Možno nie, možno nie, tak ako... Lidi sú omylní, každý z nás se pletú. Odbali sme si k tomu v každom prípade. Ja sa pletú akorát tak 20x do minuty a to je jedno. Každopádně byli tam tihleti dva, ale potom taky skončili. A oni skončili, protože byli vyhozeni. Chtěli se věnovat svoji tvorbě. Chtěli sami už. On jich myslím prehováral. Samozřejmě důležité, že tam byl ten Masvidal, že ten Sean Reiner, který tam fantastickou práci odvádzal, byl braný skôr jako taký nájomný hudobník a Paul Masvidal jako keby, že súčasť Dead. Ale tak oni chceli si robiť svoje veci. Jasne. A nebyť pod tvrdou nadvládou vizionára Chucka. Tuhletu desku opět produkoval Scott Burns, který s kapelou spolupracoval snad na čtyřech albech. A je to pre mňa taký ten začiatok tej silnej vlny takého kvalitného technického death metalu, už spomínaný Cynic, Atheist, a to jsem chtěl Nocturnus, říct. Pestilence. Jo. Ale mimochodem tenhle člověk dělal, že jo, on dělal Cynic, dělal Dead, dělal Cannibal Corpse, dělal, pokud se nepletu, Deicide. Zlaté ručičky. Je to takový zajímavý člověk, což vždycky, já si vzpomínám, myslím, že jsme dělali... I ten kreator robil Renewal, taky, ale já si nejoblíbenější kreator. Taky si vzpomínám na Iron Maiden, že jim taky produkoval spoustu desek jeden člověk, pak se na to vyprt. Tenhle člověk se na to taky vyprat potom. A údajně teďka se věnuje programování, takže zlaté ručičky, no. Zlaté ručičky stále zůstávají. Ale v té době dělal úplně všechno na tom přelomu. No jasně. To je zajímavé. A to vyhoríš, to je logické. Asi to byla bedna. Vyhorět se dá
pri hocijakej práci, ktorá ti môže prísť ako úplne fantastické. Ja som dokonca počul príhodu o chlapíkovi, ktorý vyhorel v nežakej práci, že jeho jobom bolo cestovať po celej Európe a hodnotiť wellness centra. Aj toto je práca, pri ktorej môžeš vyhorieť, že ťa to prestane baviť a potom sa dal na obchodovanie s hodinkami. Tak to je veľké. To je aký život, čo? No. Že ťa nebaví wellness, že už prestante proste. No ale čo sa môžeš prejsť? Jasne, presne. Do wellnessu chodiť každý deň, to zase také není úplne asi výhra. A tu by sme si v tejto chvíli mali štrngnúť na to, nech nikdy nevyhoríme, čo sa týka metalovej muziky. No to určite, no. Když točíme takovýhle skvělý pořady, že jo. No. Každopádně, co jsem to chtěl říct. Název alba Human jasně naznačuje, že tentokrát už je to vyloženě introspektivní záležitost. Ano, tam se točí už přesně to. Že už je to prostě už od góru, sociální tematika, teďka jdeme do nitra. Myšlenky. Asi už tam byly takový, že ten Čak taky už si procházel tím, že možná jak trochu stárnul. Začal řešit jiný. No tak já vím, že nebyl to, ale zase nebyl ani úplně... Nebylo 18 už minulé. No jasně, už nepotřeboval. Tak si řekl, že bude řešit nějaký jako to, nebo takový filozof. Zombíkov a kanibalov řešit. Přesně tak, už šel trošku jiným směrem. Je to mimochodem deska, kde se změnilo logo kapely poprvé. Bylo jakoby vyčištěno. Už tam nebyla ta smrť. Není tam krev, není tam ta pavučina. I ten obal, teda i to logo a vlastně i ten obal odpovídá si tomu, jakým směrem se Dead chtěli ubírat. Že vlastně je tam sice ten člověk, jakoby ty jeho vnitřnosti, ale je to spíš takový anatomický, než aby to bylo nějaký hnusný. A co mě překvapilo, takže je to nejlíp prodávaná deska Dead ze všech. Já bych čekal některé jiné desky, o kterých se budeme teďka bavit, že budou jakoby to nejvíc. Ale tahle se prodávala nejvíc. Tak asi v té době, kdy vyšla, tak se ještě hodně prodávalo. Vtedy se přesně, to jsem chtěl přesně povedat, že ty novšie už byly v době, keď to trošku upadalo. A musím říct, že je tam krásně taková etericky temná až lovecraftovská instrumentálka Cosmic Sea. To si vždycky představuju, ty ilustrace nějakého monstra a podobně. Tak. A tuším, jsme u dvojky už? Dvojka. Co je dvojka? A tam jdeme... Ču. To už je velká věc. Bude jasné, čo je jednotka. Za dvojkou jdeme do roku 1998, čiže poslední album. Dead, The Sound of Perseverance. No, a proč je to dvojka? Lebo s tím symbolik jsem začínal. A ten jsem počúval najčastejšie. Tak v čem je tohleto jako by takový... Je to veľmi subjektívne. Aha. Lebo The Sound of Perseverance je možno, že vybrúsenejší, modernejší zvuk. Ta se mi líbí nejvíc. To, fakt? Jo. Možná, že je to nejblíž k tomu, kde já jsem se narodil. Oba tyto albumy považujem za také, že nemají jedinou slabou pesničku a kterýkoľvek názov pesničky pověš, tak ti v hlavě začne hrát ten song. Aspoň já to tak mám. Nevím, To Forgive Is To Suffer hned ti hrá, Story To Tell, Spirit Crusher, hned ti to prostě nabíhá, ty pesničky, refrény a všetko. Ale jednoducho symbolik je symbolik. Tohle je mimochodem nejposlouchanější album od Dead na Spotify, ze všech. Což mě docela překvapilo, ale pak jsem si říkal, že tam jsou songy jako Scavenger, Spirit Crusher, Voice of the Soul. To je tam také specifické. Tam jsou takový jako záchytný body, které jsou jakoby, je tam i ten cover, o kterém se taky něco povíme. Že prostě je to takový asi docela vděčný na tu právě na to poslouchání. A je to zároveň i poslední album a když já si dokážu představit, že takováhle kapela vydá svý poslední album a odejde na tom svým úplným vrcholu, tak podle mě hodně lidí se bude vracet právě k té poslední desce, protože může si řekne, ty vole, tohle je to poslední album, co oni vydali, ty vole. A odešli na tom úplným vrcholu, no. A je fascinující, že ten prvý a poslední song, že se vlastně tak zrkadlí a tematicky, a i to jako znějí, si zobere, že Painkiller a Scavenger of Human Sorrow. Keď si ten jeden názov preložíš, druhý preložíš, tak je to plus minus to isté. A začíná sa to, ako sa to začína, proste bubenické solo krásne a jedna je druhá pesnička, fantastický Richard Christie.
na bicie, ktorý potom skončil, tuším, u Howarda Sterna v jeho rozhlasovej show, je bubeník ako v tej kapele. Ale to mě nikdy nenapadlo, to si teďka řekl, to je zajímavý point, no, že to vlastně začíná a končí úplně stejně. No. Nechcem se hrát na nějakého génia, ale já jsem si to všiml už v tom roku 98, že Scavenger of Human Sorrow a Painkiller, že to vlastně, on nahrál svoju verziu Painkiller. Tyjo, takhle mi to úplně rošlo. No. A má rád vlastně melodický spev, vlastně prvýkrát tam melodicky zpěval Chuck v tej pesničke a potom už sa vydal z Control Denied už iba čisto melodicky, lebo aj jemu samotnému už vadil ten death metalový spev. Spomínam si taký článok Rozpitváno takou nejakou rakúskou kapelou, ktorú neviem prečo Karel Balčírák ich tam furt dával do Sparku. Jaká to bola, Trin Dark alebo nejaká kapela rakúska. A pamätám si, že ušný prúplach bol a pustili mu death práve z tohto albumu a on, ten Rakušák, povedal vec, ktorú by podľa mňa, keby to Chuck čítal v tom Sparku, tak možno, že tomu daj zapravdu, že muzika fantastická, ale ten spev je ako, že zmutovaná krysa. A ja som to tak pohoršene čítal, že to čo si dovoluješ toto na Chucka povedať? A teraz s odstupom času si tak uvedomíš, že aj ten Chuck si to možno, že myslel, že ho ten spev už nebavil. Mm. Nehovoriac, že o tom, že vlastne to smutná vec, že práve pri nahrávaní tohto, možno pri tých spevoch alebo gitare si vlastne prvýkrát všimol, že sa mu niečo deje s telom a že niečo nie je dobré. Potreba zmínit, že vlastne, áno, tohle je akoby, potom ešte vyšiel ten Control Denied a tohle bola poslední akoby deska D. Ten nádor na mozgu sa vlastne ozval. A tam snad byla nejaká zbírka v té době mezi komunitou, myslím, něco jsem se takovýho dočet, ale ničemu to nebylo. To je tam také smutné celé, že si to pamätám celkom čerstvo, že ten rok 2001, vtedy už bolo dosť intenzívne fičala na Slovensku internetová metalová žurnalistika. Mali sme stránku metalmusic.sk a v Česku bola vtedy metalmania.cz, z ktorej bol potom Metalopolis. A si pamätám, že sme to tam veľmi intenzívne riešili a že tá Chuckova smrť v decembri 2001 bola vlastne taká, že prvý naozaj slávny metalový umelec, ktorého som mal rád, a že zomrel. Že wow, to bolo veľmi také smutné. Že sa tak zvykne hovoriť v zákulisi, že Abad to myslím bol, že keby Chuck žil v Norsku, tak by žil ďalej. Čo je, diskutabilné, lebo on tam mal s poistkou nejaké proste problémy a neviem čo. Je to možné. Ako má veľa amerických muzikantov, že žijú na doraz, no, že vlastne si neplatia tie zdravotné veci, nemajú zamestnávateľa žiadného, žijú umelecký život a keď sa im niečo potom stane, tak je to v Amerike veľmi problematické. No. Hmm. Každopádne môžem si povírať o tom, co by bylo, kdyby bylo. Chuck odešel, bylo mu 34, samozřejmě hrůza, nicméně. Podle mě by se vydal viac takým melodickým směrem. Já jsem si chtěl zeptat. Že by nahrál taky comebackový death metalový album. Co si myslíš o těch Control Denied pro tebe? Nepočoval jsem to nikdy nějak intenzivně. Není to jako, že by si říkal, kdyby v tomhle pokračoval, bylo by to skvělý. Nevím. Nepočoval jsem to, lebo jsem se k tomu nějak nedostal a teraz zpětně jsem na to ani nemal nějak, že chuť nič. Ale to, čo som počul, bolo OK, bolo to proste death s heavy metalovým spevom. Což vlastne navazuje na to, co som chtěl říct, že dočet som sa o téhle desce, že tam už je hodně věcí, ktoré byly jakoby určený pro ten Control Denied. A že on to jakoby více death metalovil, aby to proste bylo tam. No, tak to je asi tak všechno, co bychom k tomu řekli. The Sound of Perseverance. Fantastický album. Druhé místo a poslední věc. Album obsahuje naprosto ikonickou instrumentálku Voice of the Soul, což je mimochodem nejvíc poslouchaná píseň na Spotify z jejich ze všech. Fakt. Což mi připadá úplně jakoby typický pro death, že death metalová kapela, která má jako úplně tu nejvíc slavnou píseň. So španělkou. Přesně tak. To prostě všechno řečeno. A teď bude všechno řečeno i prvním místem, který jako už víme, ale... Symbolik u mě, no. Symbolik. Povídej. A to je fakt, že dokonalost totálna. Pamätám si, jako keby to bylo včera, ten rok 95, máj, či jar, nějaká to byla. A na kazete jsme si to koupili
s bratom a som to počúval stále dokola. A tam opäť, tam proste, že čo pesnička, to hitovica. Fakt od prvej titulnej Symbolic po poslednú Perennial Quest. Opäť, čokoľvek, ktorýkoľvek názov povieš, mi hrá v hlave tá pesnička. A moja absolútna srdcovka Secret Serenity, to je, že to tak milujem, to sú zimomriavky doteraz. Po tých pomaly, po 30 rokoch pomaly si to pustím, ten úvod, bicie, basa, a ten refrén. Toto je na ňom krásne, že on skladal proste pesničky si. Neutiekal sa ako veľa technických death metalistov k skladbám, že je to nasekané nejako, dáva to plus minus zmysel, ale nie sú to proste pesničky. Že nie je tam ten refrén, nemá to nejakú jasnú túto. Čo môže byť aj taký jasné, fanšikové Gorgac, by mi asi oponovali, že toto je ten správny death metal. Mám veľmi rád Gorgac, tu som ich videl v Randale a bol to spirituálny zážitok, jak som sa strácal v tej hudbe a znovu nachádzal a márne hľadal nejaké záchytné body a bola to zvuková vlna, ktorá sa na nás valila. Bol to veľmi, veľmi špecifický koncert, ale Dead boli v podstate o pesničkách. Je to jediná deska, ktorá vyšla pod labelem Roadrunner Records. Mé oblíbené vydavatelství z mého dětství už taky neexistuje. Dead už taky neexistuje. Počkej, jak oni to zabalili Roadrunner? No, ono existuje, ale už jakoby to nemá ani cenu komentovat. Wow. Ale říkám si, že měli jakoby v té době tam tuším fungoval Monty Kanner. A ten měl všetko, ne? On ten měl hodně dobrý, asi jako uměl si vybrat, koho podepsat na tu správnou desku. No. V té době tam vyšlo tuším růzku Silný katalog, no. Takže to se jim povedlo a taková trivie, co jsem si našel, v roce 2020 se originál toho obalu, jehož autorem je René Miville, prodal za $10,000 v aukci na eBay. Byl přitom lehce poškozen od toho, jak visel na zdi u Čaka doma. Takže někdo si takhle udělal radost. Myslím, že to poškození ještě přispělo k tomu, že to mělo ještě větší cenu. A $10,000 to je kolik? 200 000 korun? Euro nevím. 8 000 euro. No. Tak je to skvělý, ale radši bych si koupil třeba tričko z Metal Shopu, tričko Dead z Metal Shopu. A tohle vůbec není reklama, ale můžete si koupit tričko Dead. Jsou tam nějaký věci. A to bude? Vlastně, máme tam nějaký Dead věci. Tak to si pozri. Si pozri a stojí to skoro 1000, ne to. Stojí to 550 korun maximálně. 22 eur. No, ale já budu pokračovat, myslíš, že tohle je ta deska, která je nejblíž, jakoby nejvíc přístupná, nebo protože, nebudu teďka si hrát na důležitýho, ale často mi lidi říkají, že nějaký kapely objevili díky tomuhle seriálu. Takže kterou z těch desek, a je to možná tahleta, by si doporučil někomu, kdo Dead nezná, aby si pustil jako první? Asi ten Symbolic. Symbolic podľa mňa najviac sebe má aj tú surovosť tých prvých albumov možno. Je tvrdší ako Human a Individual a zároveň je technicky, veľmi technicky. Je ten Gene Hoglan a šlape to neuveriteľným spôsobom, ale nie je to také jazzové ako Human, že je to viacej death metal, neviem. Ťažko sa to hodnotí, lebo všetky albumy Dead sú technické, na tú dobu technické, aj ten Scream Bloody Gore vlastne technicky. Ale toto je taký, že aspoň pre mňa osobne ten Symbolic najviac stelesňuje nejak ducha Dead. Takže tohle, asi. Tak. Okay. Ale ktorýkoľvek iný u vás je to v poriadku. Akorát bych teda řekl úplne finální věc, když jsem se na tohle rozpitváno chystal, tak jsem si projížděl recenze od Symbolic a většinou to oscilovalo tak mezi 9,8 z 10 a 10 bodů z 10, takže myslím si, těch recenzí jsem četl asi tak 84, takže si myslím, že tohle album je fakt skvělý a že to fakt... Poslední otázka, myslíš si, že to je jedno třeba pro tebe z top 10 nebo všech dob metalových, nebo spíš jako někde níž? Zařadil bys tohle album mezi svý jakoby úplně ty největší šlágry a nebo spíš jako si teraz říkáš... Teraz přemýšlám, že či je pre mňa dôležitejší The End Complete od Obituary alebo Symbolic of Death.
čisto tak nejako žurnalisticky po rokoch, jasno, že Symbolik je vzácnejší, kvalitnejší okay. album, ale tá nostalgia, ale že ten The End Complete na mňa prehovoril, že budeš počúvať death metal, chlapče, že Obituary sú asi väčšia srdcovka ako kapela, ale tých si zase asi až tak nevážim, lebo som ich veľakrát videl. Opäť, okay. aj tu v Randale hrali. Čiže neviem. Nie, že by som si ich nevážil, ale už to nie je to taká vzácna, ako Dead, ktorých môžeš vidieť. Inak vynikajúci revival je slovenský, jeden z najlepších. A ten spevák vyzerá ako Čak, dosť sa podobajú. A sú dosť dobrí, aj slovenský Dead revival, veľmi fajn. Tak. A to teda neznášam revivalové kapely, musím povedať. No a taky ne, ale třeba slovenské revival Korn je taky skvělý, takže shoutout. To je zaujímavé, že aj Metallica slovenská je dobrá, Intrepid, Korn je veľmi v pohode a Dead ani nehovorím. Vy ste na to lepší. Takže lepší, keď revivaly, tak slovenské, zabudnite ačkoliv, na české a zvlášť na kabát. Čech tady na Slovensku, tak musím říct, že v tomhle to je teda lepší. Ale je málo věcí, které... Krásný záver. Aj Tři sestry jsme prebrali, aj jsme skonštatovali, kedy revivaly v Slovensku. Velmi dobrý rozhovor. A hlavně se shodneme na tom, že diskografie Dead je fantastická. Ta první deska, kterou jsme zmínili, je taky fantastická. Ale my jsme tady od toho, já jsem takový jako wannabe moderátor, tady je odborník, ale ten taky řekne jenom svůj názor, ale hlavní jste vy. Tak, napište. Vy musíte psát do komentářů, jak to berete vy, která deska Dead je nejlepší podle vás, která je nejhorší, možná opravdu nejhorší, možná fůzovka nejhorší a co všechno je mezi tím a jaký máte vztah k Dead. A já moc dobře vím, že jste si o ně dlouho psali, takže určitě napište všechno, co vás této nesmírně důležité kapele napadne. A naposledy poděkuju Rudimu, díky moc Rudy, jako vždy super. A sdílejte, lajkujte, odebírejte, mějte se krásně. Čau. Vidíme se na Brutale, čau.